Můj kamarád, který byl v Amazonii, mi jednou řekl, že pokud jsem neochutnal banán v Amazonii, vůbec netuším, jak opravdový banán chutná. Jediné, co se tomu dá prý alespoň trošičku přiblížit, je banán opečený přímo v ohni. No a já si to prostě musím vyzkoušet. Podstatné je, abyste banán opékali pouze v uhlíkách. Uděláme si místo, pořádně obložíme banán uhlíkama a můžeme čekat. Po necelých 15 minutách je hotovo a můžeme začít konečně servírovat. Odstraníme slupku. No, to je nádhera. Voní to nádherně. Tak dobrou chuť. Špica vážení. Teď už mi tady v potoce chybí jenom ty arapajmy.